Takže čau, já tě vítám u nového videa. V dnešním videu to bude CSko a dneska to bude challenge, protože tady mám svoji starou klávesnici, kterou jsem měl jako první a ještě jsem s ní hrál PlayStationu. A sama o sobě zní takhle, brutálně hrozně. Teď už ji používám jenom na stříhání, pro porovnání, abyste slyšeli, jak zní moje aktuální. Super. A teď to je 60, to je moje aktuální a tato je 75, myslím. A nejsem si absolutně vůbec jistý. Takže doufám, že se vám video bude líbit. Pokud ano, nezapomeň zanechat like, pokud nemáš odběr a my jdeme na video. Takže ještě než se mi načte hra, vysvětlím vám, v čem bude spočívat challenge. Za CT, aby jsem měl vůbec nějakou šanci na výhru, budu používat svoji normální klávesnici, co používám normálně a budu ji střídat. No dobrý, ještě bych si ji rozbal, to by chybělo. A budu ji používat, protože hráme CT. Hoda. Prostě je to. Je špatný, kámo. To uspalo s USPčkem. Takže za teďka budu stříhat normální a starou a za teďka to bude jenom stará. Takže jo. Super. Jsem si někam urazil nožičku od klávesky. No nic. Já hraju to, ne? I think it's apps. Budou apy, kámo. Apps. Job. Jeden náboj, jeden kill. Hoda. To na mým normální klávesnici. A teď jsem někam dal i tu druhou nožičky. Perfekto. Takže beru starou. No, já nemám na to. Kámo, já nemůžu mačkat ani escape, kámo. Nějaké dlouhá. Ušli frajera celkem. Brad jsem podle mě nedal ani hit. No minimálně tomu jednomu dodal hit. OK. Dobrá. Já musel se naučit mačkat tady ten escape. Protože ten moc často nemačkám. Vypadá, že bych zkusil uhodit teammate a zmačknu F1 výjimečně. Nice. Flash. Dobrý, já jsem flashnul sebe. Pohoda. Info. A opět ukám. Kámo. Teď mít svoji normální klávesnice vodu i pušnout, jako možná, ale... Proč má, kámo, minutu ještě? Good job. Aspoň kolik mám, no. Nějaký 16 mi bral, tak celkem v pohodě. Beru zase svoji normální klávesnici, díky bohu. Takže flash tohle. Nice. Nazdar, kámo. Pojď sem, kam jdeš. Akáčko. Let's go. Ne, já mám zrovna špatnou klávesku. Teammate bude muset potáhat. Teď vyhezku to tam. Já doufám, že budou apy, kámo. Nevím, jestli tam jsou. One-apps. Dat. Jo, ten je v apech.
Mohl vyběh na boileru, kámo. Ještě nebudu nic házet. On přijel jedno tak. Tam tady tolik pozic, odkud může přijít. Musí do apu. Hazard, já jsem tam daš, kámo. Jsem kam daš, switchu klávesky. Kámo, jakože z mojí normální na tu starou mi dělá problém switchnout, ale ze starý na tu novou absolutně zero, kámo. Good job. No nic, kámo. Tak to jsem se teda mojí normální klávesnici moc dlouho neužil. Za téčka to bude jenom, kámo, tady ta. Takže Kybers háže flash. Já hážu hečko, boom. Nikdo mi to nevyběh. Šmutnu apy. Come back. Kde je otřesnej ten zvuk. To mám ještě sluchátka. Apps one. Kámo, ne. Ok, tak teď musíme vyhrát, kámo. Hečko, F1 sekundu. Ok, hečko. Kam jdeš, kámo? Já to budu muset hrát na M, kámo, strašně. Smoku apy, kámo. Maybe on me. Nothing. Máme tam hečko. Bou apy, kámo. Apps? Maybe? Or what? I'm gonna watch the apps. Kam teď polez, kámo, mi pinguje apy. Kouká boiler. On me. AVP. Kámo, já jsem takový... Pojď, kámo, ty to klačneš. Neproč ho nenajfnul. Last AVP. Stay hide. Just play time. Ty nevím, že dá takhle vyskočit, kámo. Good job. Dobrá práce, kámo. Tečka. No to ne. Ok, takže na klávesku vypnu. Tu tečku nebudu potřebovat. Budu se modlit. Dobrý, mám zapomněl nahrávání. Hurá. Let's go. Yeah, okay. Go first. Go. Bez ní nečekuje, kámo. Bro, zabo. Mě došly náboje. Nice. Budu pade, kámo. Rozumím hra je na hit. Ty dva, co. Nic, kámo. We should go there. On me. Takový jeden. Co to bylo za logiku?
Okay. Apps? Let's go apps. Pomápej, kámo. A jako, nehra se mi není tak špatně. Já jsem jenom špatný, kámo. Tam stakli site. Co? Jde zaborec prachy na auga. Cože? No nic. Já si budu muset trošku zvýšit židle. Pohoda. Přiblížím monitor. No nic. Tam počkej, já si potřebuji nakoupit, brácho. Drž. To bylo appu. I go apps. Try pick for info. Info. GG. OK. Tak to bylo pro dnešní video vše. Doufám, že se vám video líbilo. Myslím si, že jsem celkem potahal na to, že mám kámo tady svoji stoletou klávesku. Já vám jdu teď po to video sestříhat, abyste ho měli co nejrychleji venku. A zatím čau.